Při přípravě kalendáře na rok 2014 se uvažovalo, kteří hráči by zasloužili ze Slávie býti uvedeni v této publikaci. Bralo se to tak, že bude brankáři, obránci, záložníci, útočníci a můžeme uznat, že v tehdejším systému 2-3-5 a potom 2-4-2 to nebylo možné dát dohromady, tak jsme zvažovali hráče, kteří mají ve Slávii sehráno největší počet utkání, po případě střelili nejvíc branek, po případě ty, kteří se projevili jako praví kubisti, který měli slavické srdíčko. Dneska jsem ho vlastně viděl poprvní, no a jsou úplně nadšený, protože nevím, kdo to dělal, ale je to jako celá ta historie. Viděl jsem z golmanu Bokša i Plánička, jako a tak, že jsou nadšený úplně. Jsem úplně pocit, že jsem se vlastně mezi ně dostal, protože Plánička, Bokšaj a Dvaňák, tak to jsou skoro evropští golmani. Dostat se do takovéhle společnosti je určitě velká posta. Říkám, když mi to zavolali před týdnem, že jsem se dostal do takového nejužšího výběru vlastně největších postav slavistické historie, tak jsem v šoku ještě z toho teď. No, tak dostat se do takové společnosti, tady sedět vedle pana Lali, který vlastně hrál finále mistrovství světa v Chile s Brazílií, takže ono to je velká posta. Myslím, že v těch těžkých časech, která Slavia zažívá, doufám, že se z něco nejdřív vyhrabe, tak je to určitý pozbuzení, takový optimismus, že ne, že i ten fotbal má tu nějakou historii a tradici a že by se měli zase na něj do budoucna navázat. Já jsem hlavně rád, že přišlo poměrně dost lidí na ten dokřtění toho kalendáře a samozřejmě pro mě potěšením se setkat s lidmi, kteří tady dneska byli, a bylo to fajn. Stačil jsem si ho prohlídnout dneska, moc se mi líbí, je to hezky symbolický, se tam prolínají úplně historie i s tou ta starší, s tou novodobější, takže super nápad. Vzpomněl jsem si, jaký to bylo, když jsem přišel poprvé do Ačka, do kabiny třeba, nebo takový, určitě jsem takový vzpomínky měl, nebo říkal jsem, že určitě se tady necítím. Cítím se tady samozřejmě skvěle, je to obrovská posta, ale určitě jsem měl takový to mrazení po zádech, když jsem viděl ty osobnosti tady. Chci bych říct, že to bylo moc příjemný, hezky zorganizovaný, lidi příjemný, díky, že přišli, že měli zájem a já věřím, že se kalendář bude všem líbit, všem fanouškům.